Zde u vlakového nádraží město dlouhodobě usiluje o zlepšení podmínek pro parkování. Letos se to podařilo a byl zbourán nepoužívaný sklad. Vzniklo tak několik desítek nových parkovacích míst. Zaparkují zde zejména místní. Pokud si totiž koupím roční kartu, mohou zde parkovat i nadále bez omezení. A Mimoříčanští tu zaparkují také. Jeden den je vyjde na 40 korun. Zaplatit parkovné je možné u parkovacího automatu anebo zcela jednoduše mobilem třeba ve vlaku. Tato lokalita vyžaduje moderní řešení s parkovacím systémem Park and Ride. Projekt má město Říčany již připraven a probíhá stavební řízení.